Výlohy institucí a obchodu v Tišnově se opět staly prostorem pro umění. Až do 21. března jsou v nich k vidění obrazy s tišnovskými motivy. Převoz monumentálního obrazu s panoramatickým pohledem na Tišnov nebyl jednoduchou záležitostí. Nakonec i ten je na svém místě a mohou jej zblízka obdivovat kolumidoucí na Brněnské ulici. Spolek Art Periscope opět přinesl umění tak blízko, jak jen to současná situace dovoluje. Po velkém úspěchu vánoční výstavy jsme se rozhodli pro výstavu obrazů a bude to výstava s názvem Tišnov očima malířů. Bude to 10 zastavení, jsou to trošku jiná než s Betlémy, protože ne všechny se hodili na obrazy a některé výlohy změnili majitele. Takže tato trasa je o něco kratší a trvá tak asi hodinu. Celkem se podařilo vypůjčit od občanů z Tišnovska na 60 obrazů. Na 45 z nich je zachycen výhradně Tišnov. Taková zajímavost je obraz Stanislava Sedláčka, který je stále vystaven v muzeu tišnovském o rozměrech 2,30 x 1,60 m. Je to obraz Tišnova, který věnoval městu. Považujeme to za takový úspěch, že se Tišnováci můžou s tímto obrazem seznámit blíže. Ve výlohách se zájemci seznámí s díly umělců jak z regionu, tak odjinud. S umělci současnými i s těmi již zesnulými. A čeká na ně také zajímavé překvapení. Připomenutí 15. letého výročí prohlášení Koželivské uličky jako nejužší v České republice. To bylo v roce 2006 a proto jsme udělali poslední dvě zastavení s motivem těchto uliček. Těch obrazů se nám podařilo získat 11. Bonusem pro návštěvníky je tričko s obrazem Koželivské ulice od malíře Antonína Vojtka. Mistr jej namaloval speciálně pro tuto příležitost. Na závěr bych chtěl poděkovat všem majitelům výloh za to, že nám vlastně zpřístupnili tyto výstavní plochy a popřát všem návštěvníkům, aby ve zdraví si tady tu jarní procházku užili.